Čau závisláci, závisláčky, vítám vás u dalšího videa z LCPDFR a vítám vás samozřejmě u Blaine County šerifu. Minule jsme měli šerify Los Santos Country, dneska máme Blaine County šerify. Pokud chcete nějakou jinou složku nebo jinou agenci, samozřejmě stačí říct a my se na to můžeme podívat. Čau kolego od šerifu. No a ještě jedno věc, co jsem vám chtěl ukázat, mám tady nový další vozítka, vypadá to fakt libově, zase opět to vypadá dost přesvědčivě, vypadá to jako takto moc pěkně, je jich tady spousta tělech vozidel, je to takový velký pack, je v tom i ten Explorer, kterým jsme jezdili, je v tom spoustu vozidel, je tam velký Chevrolet a podobné věci, je tam hodně velké, pěkné, velké SUV. Takže pokud chcete, samozřejmě zase dáme pár dílů z Blaine County šerifu. Opět by to mělo mít modré lighty, tady ovšem se to nedá nastavit. Jak se můžete všimnout, tak samozřejmě mám novou vysílačku a nový bodycam a jo, vypadá to trošičku jináč. Tak. Jdeme teda do služby. Všechno ostatní jste viděli, jak funguje. Takže my jdeme na to. Dáme ho dokecat chvilku. Blaine 18, 1041, 1097, Sandy. Stavíme radar. 55. Jo, tenhle callout je buglej s tím chozením toho ožralýho osoby na Senora Freeway. Zkoušel jsem to, je to buglý, je to z calloutu callout Z. No a my můžeme startovat. No. Já vám teda ještě ukážu, jak to vypadá, než odjedeme, takže takhle máme žlutý. Takhle máme druhou fázi. Takhle máme teda druhou fázi, takhle jsem špatně řekl, takhle máme druhou fázi. Můžeme teda zapnout ještě k tomu přídavnou fázi, protože bliká jako světla. A takhle vypadá třetí fáze. Vypadá to dobře. Jak kašleš, kámo. Chtěl jsem, že budeme jezdit kolem Sandy, tak budeme jezdit zatím kolem Sandy. Určitě bych se rád i podíval do Grape Seedu, který jsem docela viděl teďkon, že tam vyšel nějaký pěkný update. Zapneme pásy. Takový pěkný update, na který bych se rád podíval. Mělo by to být upravení Grape Seedu. Máme tady nějakého ozbrojeného suspekta. 5000 metrů na Delpero. Ať si to nechají na Delpero. Mají vyřešit náš oblíbený sbor LSPD. Jdeme se k obchodu, jestli někdo nechce dělat nějakou 1068, neboli ozbrojenou loupež. Jo kolego, ty jezdí na motorce. Jo a ještě jsem viděl, teď nedávno byla přidána motorka Harleyka na SHP, tak jsem přemýšlel, jestli náhodou nechcem dát nějaký měření na motorce na SHP příště. a na to samozřejmě můžete dát vědět. Budu rád za vaše ohlasy samozřejmě. Tak možná bychom se mohli zajít zastavit ve obchodě, jestli je tady všechno v pořádku. Proběhnou textury, tak tím poprvé, po hodně dlouhé době. A nic, vypneme motor. Co tam podívat? Zdí nám třeba přijde nějaký callout. Měl trošku textury. Tak se podíváme do obchodu. Tak co tady máme v obchodě? Ale v obchodě to vypadá, že tady jako se nic neděje. Rumík. Se nám zase rozpršelo, boha, to je počasí tady, vole. Zvědavě, jestli přijde nějaký kolaut, jako by mohlo. Nastartujeme a jedem. Trapas, aby nás tady natravoval celou cestu. Máme blikačku a jedem. Prošla insurance. Mohli bysme, že? Dáme do čeho píchnout, tak proč ne? A jede trošku moc rychle, ne? Kolik jede? 57 o 2 kilometry. Teda ne, že bych jel rychle, jako. A když se jdu na tak jako budu psat. Nic, dáme si 11. Dáme jaký informace, pojďte. Tak co bude? Vypadá to, že bude mít 1080. Tak asi to nahlásíme, no. Blaine 18, mám tady vozidlo, který jsem chtěl dát 1011, následně se z toho stává 1080, je to pickup, modré barvy, jedeme přes písečnou cestu, přes Marina Drive, rychlost 90 km. Zajíždíme do offroadu, nebezpečná jízda. Dáme U-turn? Ne, osoba dělá divné kolečka, momentálně najíždí na cizí pozemek, zajíždíme směrem na South, na Marina Drive, pokračujeme dál. Opět tady děláme, tedy pokračujeme směrem na West Joshua Road. Zdravá osoba srazí asi motor cáře, nesrazí, dala 1050 do sloupu. Po 1050 se pokračuje nadále, dále. Pokračujeme dál, pořád na West Joshua Road. Já to nemůžu hnát to auto, jinak hovořím. No, řekl jsi to jakoby trošku jináč, jsme Blaine Country šerifové, ale dobře. Řekneme to jináč. Tady Blaine Country, zastavte vozidlo ke kraji, hned! Blaine 18, žádám si 1032, jedeme směrem na US Route 68, směrem na West, rychlost 90 km. Co máme tvé, máme dneska štěstí, máme jak v těch videích štěstí na ty 1080, ujíždění hlídce. Já jsem čekal, že bude mít nějaký callout, zase tam mám přidaný dva callouty jménem Lore Callout a nově se to jmenuje My Callout. Zkouším nějaký nový callouty, jak fungují, jak reagují, jestli tam nejsou nějaké chyby, abych tam psal vývojářům a tak dále, ale prostě máme tady furt 1080 a měl bych hlásit. Dále pokračujeme furt na US Road 68, na West, rychlost 90 km. Mohl bych tam dát pursuit. Ještě bych nedodal o pursuit, ale moc se ta jízda nebaví, za chvilku pitnu. Lane 18, tak kde je ta 1032? Žádáme si 1032 na moji 1020, US Road 68, bude za chvilku se napojovat na US Road 1. Pokračujeme na US Road 1, rychlost 90 km, jízda do protisměru, málem nehoda, jízda po offroadu, zpomalení vozidla, žádám si popit manévr, řidič jede v protisměru po dálnici na US Road 1, velice nebezpečně řídí, dělá U-turn, opět jede do svého směru, dělal U-turn, nebezpečné řízení, ohrožování řidičů. Na US Road 1 žádáme si opět manévr. Blaine 18, žádáme všem jednotkám za náma, aby dávali bacha, až vozidlo zpomalí na nižší rychlost. Budeme dělat pit manévr, vozidlo jede přes 60 km, Blaine 18 dělá pit. Pit neúspěšný, vozidlo pokračuje dál, budeme provádět druhý pit, vozidlo jede kolem 80 km, počkáme zpomalí na 50 km, budeme provádět další následný pit. Tady Blaine County, nebudeme provádět žádný možnosti, pokud zastavíte ke kraji. Blaine 18, žádáme státní složky, máme tady 1080 na US Road 1, na rychlost vozidla 90 km, nebezpečné řízení, jezdění do protisměru. Blaine 18, jíždíme do města pomalu, budeme se blížit k bodu Z, rychlost opět, podezřelá osoba do mě nabourala. Zvedni ruce! Ale na zem! Blaine 18, žádám si o zastavení trafiku na US Road 1, ať se tady nestane žádná náhoda. Kurňa, promáčk mi blatník, pole. Dáme tady u závěru. Dobrý den, kolego, dobrá práce, že jste ho spacifikoval, já jsem neměl čas, musel jsem tady zastavit ten provoz, jinak bychom tady měli nějakou dopravní nehodu a to si fakt nechceme, že jo. Dobrý den, tady Blaine County Sheriff, jste v režimu zadržení, máte právo nejpůjdovat, všechno co použijete, nebo bude řečeno, může použít se usoudí vám a nemusí. Máte právo na jeden telefon na naší nejbližší státní služebně, doufám, že jste rozuměl svým právům. Jo, jasný, rozumím. Teď by nás zajímalo, jestli máte nějaký vlastní předměty, které by mě zranily, protože vás musím prohledat z důvodu převozu. Asi nemám. A klíč, víte, že se mohl hodně píchnout. No, dobrá. Momentální chvíli půjdete k mému vozu. Tady se opřete hezky o kufr. Vlastně ani nemusíte, já vás hodím rovnou do vozidla, protože vy jsem vás prohledal tam. Tak, bacha na hlavu, ty čáry jsou trošku nižší. Tak, ní poutá osobu, nedělejte žádný blbosti. Tak. Bohužel jsem to musel zastavit celý, protože jinak bych musel tady vymýšlet celý ten trafik přes ten management a jo, trvalo by to strašně dlouho. Ten prohledal vozidlo. Chirurgické rukavice, rázný kanister, škráble, škrabka na okno. Jsem řekl škráblí, škrabka. Nějaký papíry a lejstra, no jasně. Zapíšeme si. O, tady moc čitelná není, kolego zrovna. O, tady je. Dobré, zapíšem si SPZ-ku. Rovnou bych se podíval, tady vzadu mám tablet, tak se podíváme. Tak, to nejde. To je ta 4.6, tak. 4.6, máme tady prošlý pojištění. Na kolibě je. Což je úplně někdo jiný. Vlastník je úplně někdo jiný, než to jsme, když jsme chytli. Máme to Justina Doka. No, nevadí, dáme mu... Pošlem majiteli, že to je prošlý, takže... Dokumenty k vozidlu... Pojištění vozidla s prošlou platnou dobou. Pošleme to majiteli, přijde poštou. Tak a do kovy. Do kovy to samozřejmě vypíšem v autě, tak. Lane 18, žádám si 1051 na můj 1020, jedná se o SUV černé barvy, pohon těžký 1050, následní bytu, poškození pravého vozidla, poškození kola, poškození motoru. Kolego, děkuji moc za spolupráci, můžete se vrátit na patrol. Tak, to by se měli. Je, on teďko nevezme tu motorku, že? Tak ji odtáhnem, no. Já jsem to pojebal tím, že jsem... Že jsem si ho jakoby vzal přes ten enter, ono to je takový složitý, no. To je jedno. Blaine 18, 1080 pod krem 4, 1097 směr města. No, to by se měl jeden callout za sebou, to trvalo docela dlouho. No, jakož ta 1080 trvala dlouho, tak vám můžu slíbit, že udělám ještě jedno video, ale tohle video ukončím. Doufám, že se vám video líbilo, doufám, že se od like a sdílení.